Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a mám tady jako speciálního hosta Patrika Pavelku. Já jsem Patrik Pavelka, ahoj. Patrika možná znáte z našich iPure podcastů. Asi jo. Jako velkého autora malých článků v iPureu. Jo, asi tak. No, nebo malého autora velkých článků. Jasně. A jak vidíte, za náma je San Francisco, protože jsme na takový Apple cestě snů. Mm-hmm. Krátký, ale intenzivní před CES. A chtěl jsem se tě, Patriku, zeptat, co pro tebe znamená Apple? No, to je taková ta malá jednoduchá otázka, co není strašně složitá odpověď. Když to řeknu, je pár brandů, který v mém životě nějak výraznějc do něj zasáhli a více pro ně promítají. Calvin Klein spodní prádlo. No, to zrovna asi teda je možné, nevyluču, nebudu komentovat, jo. Ale chtěl jsem říct, přeneším, co nazvám za trenky dneska, možná se strefil. Dám příklad, jedna z těch věcí je třeba Sony, obecně Sony je značka, kterou dlouhý roky jsem měl rád a ze všema svýma produktama se vždycky trefovala do mých chutí. A Apple je určitě tady v tom výběru těch velmi intenzivních značek, u kterých se nestydím za to, že je mám rád. A jdu přímo tak daleko, že Apple vlastně svým způsobem přispívá na naši obživu výrazně. Jo. Takže za to, že máš rád Huawei, se trochu stydíš. No, to bych teda asi neříkal. Ne, jde mi o to, že Apple, kromě toho, že ty produkty mám normálně uživatelsky rád, je strašně fajn s nima spolupracovat. Jsem jednej, tobě se to říká blbě, ale ostatním lidem už líp, že si troufám tvrdit, že jsem jeden z těch mála lidí, který měli Apple rádi ještě předtím, než to bylo cool. Ale opravdu fakt se díky Apple živíme, nebo díky Apple je ten svět takový, aby nám umožňoval vydělávat a nosit chleba na stůl. Jinak, pokud byste to nevěděli, Patrik je větší půlka, myslím minimálně vzrůstem. Minimálně vzrůstem a hmotností, to jo. iZika, což je jedna z největších distribučních společností v Čechách, co se týče příslušenství pro Apple, minimálně co se týče počtu značek. Je to možný, my tvrdíme určitě, že nejsme největší, ale že chceme být nejvýznamnější. Jo. Přinášet ty nejlepší nápady. To se špatně měří, takže vám nikdo nemůže dokázat, že to tak není. To se mi líbí. Přesně tak. A před chvilkou jsme byli u Pixaru, tady v Oaklandu. Mm-hmm. Dívali jsme se přes plot na místa, kde Steve Jobs chodil, protože nás dovnitř nepustili, přiznejme si to. Věděli, že přijedeme a už dostali instrukce. Jo, tyhle close campus a nashledanou. A co pro tebe byl Steve Jobs? No... Jseš obdivovatel? Tak mnohem menší než Filip teda, ale to jsou fakt takový ty, Honzo, jsi připravil takové jednoduché otázky, kde jsme tady mohli sedět půl hodiny a nikam jsme se nedostali. Steve Jobs, v poslední době se mi strašně líbí, nebo on to udělal samozřejmě obrovský množství, ale co v poslední době hodně vnímám na něm nejvíc je, co udělal pro image imigrantů. To je jedna věc a samozřejmě neskutečný vizionář, s kterým být v jedné rodině muselo být asi na zabití v práci. To já si myslím, že i v práci to muselo být dost těžký. Jako. Já bych chodil po schodech, než s ním jet výtahem. No. Naprosto no. Ale díky tomu, že takovýhle despotický, ale neuvěřitelně tak jinak smýšlející člověk, který fakt ten svět změnil. No. Hele, já jsem ho potkal fyzicky dvakrát. Tady v San Francisku, tamhle tím směrem při keynoteách. A to byla taková ta mediální tvář Steva Jobse, že jo? Takže sešel z toho pódia a potřásl si rukama s těma plebs, jako jsme byli my jsme byli ještě mladí kluci, strašný ucha, tak jsme z toho měli neuvěřitelné Vánoce. Zažil jsem představení iPhoneu, kde jako nikdo nic nečekal a bylo to takový to jako wow, to byla ta jako největší zlatá éra toho Steva, že jo? Kdy se prostě konečně plnily ty jeho sny, na kterých jako ty dlouhý desítky let pracoval. Ty jsi byl přímo na tom Macworldu, kde byl oznámený iPhone? Tam jsme byli, no. To je zážitek, který ti nikdo nevezme, no. Pěkně. No až na toho pana doktora Alzheimera, že jo, znáš, jo. Ale taky si, jako upřímně si myslím, že jako člověk to asi jako nebylo úplně jako easy, no. Ale je to asi jako podmínka nutná pro to, aby člověk byl takovýhle tvůrčí genius, no, měnící asi člověk, jo, no. Asi jo. No nicméně, zítra se pojedeme podívat na Apple Garage, do Cupertina a tak dále, takže můžete se těšit na další video. A já pro tebe mám ještě několik takových jednoduchých otázek. A co je tvůj aktuální nejoblíbenější Apple produkt? Tak tady to je jednoduchý. No. Já jsem si k Vánocům nadělil nový iPad Pro, tak ten. Jo. Já jsem z něj úplně nadšený, no. On je trošku supluje i MacBook. A funguje výborně, jsem mile překvapený, jak se na něm fakt dá pracovat. No. Jo. A už se ti podařilo k němu sehnat klávesnici? No, podařilo. Teď už dodávají. Dorazila. Teď já když jsem se rozhodl, že si ji teda koupím, tak už bylo dodání 21. ledna zase. Jako. Takže... Já jsem si chtěl dobrou vlnu. No. To se rozhodnul včas a to se mi líbí. Jaký barvy Apple produktů máš nejradši? No, já jdu proti proudu, nemám Space Gray věci, jenom prostě proto, že je měli všichni. Takže máš Rose Gold. To zase takový odvážný kluk taky nejsem. Ke Calvinovi spodnímu prádlu by se to hodilo docela. Calvin spodní prádlo může být velmi mužný. Jako. Asi teďkon stříbrný, všechno stříbrný. Stříbrný. No, co ty, Honzo? Zelenou ty nejradši? Já jedu trapně ve Space Gray. Jako. A jaký sluchátka používáš nejradši? No, vidíš, asi jsou nějaký MX1000. Jo, ta tvoje obsese s tím Sony, já zapomněl. Airpody nemám, ty si půjčuji od ženy. No, a jasně, jenom když jsi hodnej, tak ti je půjčí. No, přesně jenom tak. Levý. Ne, takový to, jak si žena koupí sluchátka a pak je nenosí. No. Jenom levý. Zdravím, normálně, vtipná historka, jsem vzpomněl. My jsme ztratili, máme malýho kluka ročního, ten si Airpody vzal. Ztratili. A našli jste ho pomocí Airpodů. A on nám ztratil ty Airpody, si vzal, někam si našel hrát a nemohl jsme je najít. A protože byli pečlivě zavření v krabici, tak je nepropítneš na dálku. Jsme našli asi po 4 měsících. Kolega ztratil Airpody, šel na kole. A pípnul, když šel kolem tramvaje, se mu chytli. Tak jako odbočka do technické koutek. Sluchátka, no tady ty jsou nějaké, já jsem z nich nadšený, Sony tím ukázalo všem menken hlasem a podobným, jak se to dělá. Jo. To je pěkně, no. Což znamená, že i dobře hrající sluchátka můžou být vošklivý jak noc. No to jo, ale hraju. Jak jsi to myslel? Výborný sluchátka, výborný noise cancelling, výborná hudba, která se nic nehraje. Úplně super. Jo. OK, a co očekáváš od návštěvy Apple Store, do kterého se teď chystáme? No, mě to mrzí, ale upřímně vůbec nic, protože na co se strašně těším, je ta architektura toho Apple Store, ten Apple Store jako takový, ale produkty vlastně, bude tam cokoliv jiného, co už dávno neznáme. A mají tam strašně hezký záchody. No, bomba. Tak, produkty známe. Ale tak to je fajn, aspoň něco. No. Apple Store jsou že, strašně zajímavý a ještě teď ta nejnovější vlna bysta renesance v Evropě, Miláno, Vídeň a podobně, to jsou strašně krásné budovy. Apple je jedna z firm, který do toho můžou investovat a chtějí do toho investovat, takže to beru spíš jako takovouhle prohlídku, produkty, řemínek se asi koupím nový. Dobře. A úplně poslední jednoduchá otázka, a protože ty stejně jako já už jezdíš na CES dost dlouho, jaký převratný produkt čekáš letos? No on se na to již moc dobře. Jediná správná odpověď je žádný převratný produkt už se nekoná. Jediný, co já si troufnu očekávat, je, že budou tam vyzrálejší a dospělejší věci toho, co už známe. Že tam budou asi ty věci, které už víme, že existují, jenom zase budou trošku dotaženější a doufejme, že funkčnější. A myslíš, že se jako nedokážeme posunout někam jako do něčeho nového? Ale to určitě, to jo. Ale třeba, já dám příklad, já teď jsem se o tom četl akorát stránky na CESu, tak to je první, co mě napadne, třeba autonomní roboti na donášku zboží, na tu poslední míli. A to teď víme, jak to funguje, umíme si to představit, jenom to prostě v praxi pořádně ještě nefunguje a třeba teď tady bude nějaká firma, která to představí takhle funkčně, může se to nasadit. Což dramaticky změní náš život, ale není to něco, co doteďka bychom neznali. No. V tomhle je CES strašně zajímavý, aspoň pro mě teda, že před nějakýma 3-5 lety byla taková vlna opravdu jako nových oborů. Ta je úplně pryč. Já mám pocit, že jsme teď nějak jako vyčerpali inspiraci toho, co bychom jako reálně vůbec byli schopní v životě použít. A teď je ta druhá vlna toho udělat ty produkty tak, aby jako reálně fungovaly a byly jako kompatibilní s uživatelem, protože většinou ta první vlna, kterou dělají inženýři, je sice funkční, ale je nekompatibilní s tím, jak žijem, že? No, přesně. Takže funkční vlčí ohony a... Ano, vlčí hon v nás ve všech zanechal hluboký dojem. Jo. Já začínám litovat toho, že se ten produkt nedostal na trh, protože to mohla být bomba. Třeba se letos dočkáme. To. Ale máš pravdu, přesně jak to říkáš, tak to vnímám taky. No. Ty čekáš něco, napadá, že tam mohlo být fakt úplně revolučního? Hele, mně pořád připadá, že nejslabší obor teď v tomto okamžiku, teda po baterkách samozřejmě, je zobrazování. Jo? A všechny ty pokusy s 3D na doma vlastně zkrachovaly, 3D televize a různý tyhle ty, tak jako kdyby někdo dokázal už konečně přinést nějaký funkční, pěkný, dostupný holografický řešení, nebo nějakou opravdu jako převratnou VR nebo AR. Hmm. To si myslím, že je obor, kde jako je reálně prostor pro něco, co by mohlo být užitečný a fakt to tady není. Jestli to bude letos, to nevím. Já bych se troufnul typnout, že nebude, ale můžeme se těšit. No. Já přijde zobrazování, když si vezmeš retina displej, taková obyčejná věc, já teďka jsem z nich nadšený. Fakt každý, když přijdu ke svým iMacu, kouknu se na retina displej, tak mám radost těch písmenek. Jako. A to je... A takže se nedíváš nejdřív na ekonomické výsledky za předchozí den, jako. No, to ne. Jo. Super. A pokud se chcete na cokoliv zeptat, co se týče tady té cesty, Apple, CES, napište do diskuze. A máme takový skromný předsevzetí, že bych každý den dělal jedno video, kde bych vám představil jednoho člena našeho místního Dream Teamu. Takže zítra se můžete těšit na další video z Cupertina. A my se s Patrikem loučíme. Ahoj, děkuji za pozvání. Jdeme na krevety, mějte se, čau. Čau.